Čus. Ahoj. Dneska tady taky. Tak po mega dlouhý době jsme se rozhodli, že prostě opustíme město a půjdeme do přírody. Takže jsme vzali vlak a jeli jsme Drezdínou až do Peak District, což je zhruba mezi Manchesterem a Sheffieldem. Je tady brutální kosa, ale dorazili jsme na Bamford a teďka máme něco v plánu. Teďka půjdeme na Bamford Edge, který mám stažený v telefonu už asi no od té doby, co bydlíme v Manchesteru, takže se mi trošku splní takový můj cestovatelský sen a můžeme si to odkrknout. A vy to budete s námi. Z toho, že jsme schopni zavlodit i v té nejmenší vesnici, když máme cíl přímo před nosem. Ale vypadá tam krásně nahoře. Těším se na zpátky. Bohužel. Blížíme se, tamhle máme Peak. A tady obcházíme jak šešci, takže doufám, že jakoby tady ta cesta tam vede nakonec. Ne, jo, oni tam byli zavřený ty cesty. Yes. Že i když byli značený, tak stejně byli zavřený. Takže jsme se to museli celý obejít. Každopádně už není taková kosa, což je pozitivní, takže na takovou rozmrzají prsty. Máme radost a... Já si teda mrznu. Dneska furt mrzne, protože má nízký práh. Ne, mě není zima, ale mě mrznou hrozně ruce. Něco to přeběhlo! Bažan. Já nechci umírat. Tak jo. Ale jsme zhruba 20 minut od vršku, už to máme jenom kousek, takže super. Co mě fascinuje, tady Zuzka, to mě nefascinuje, ale co mě fascinuje je, že prostě jsme obvykle jediný živáčka, který by šel na ten Bamford Edge jakoby po svých, každý tam prostě jezdí autem, protože tady je prostě cesta na ten Bamford Edge a je tady prostě traffic jako prase. Další, koukejte na to, auto, prostě auto, pane bože, všichni jsou prostě líný a jezdí tam prostě auto. Což je zvláštní. Ale jsme kousek. Máme to film tam. Jako tam. Já se těším. To tam je. Jo! Za chvilku. A je tady krásný vzduch. A to Zuzka říkala. Takže... Ano. Ale to je to asi největší highlight z tohle tripu. Jsme vzduch. A můžeš tam nadýchat. Ze toho zasmogovanýho Manchesteru. I got a feeling. That this video's gonna be a good vlog. That is gonna be a good vlog. That this video's gonna be a good vlog. Good vlog. Tamhle. Ale tam brutální těžnej důl. Slyšíte mě?
Děžnej důl. Kdo prostě postaví uprostřed národního parku důl na kutání, já nevím čeho. Tak to tam ještě není. Nehlásili, protože to nemělo moc smysl, fakt tam jako fičilo hrozným stylem. Tak byste nás neslyšeli. Málem jsme jako uletěli skoro, ale trošku hlad. Tak jo, jdeme. Tak jo. Oh yeah. Tak po cestě dolů jsme vlastně na ten ultra starý, vypadá to jako ultra starý les. Jsou tady jako zhruba takovýhle stromy, zelený, strašidelný. Taková tady, když nás tady každou chvíli vyskočí červenice nebo drak nebo něco prostě. Co ti tady líbí? Hezký tady je. Super stromy. Ultra strašidelný. A ultra starý. Pane, to je to moc přesná. Dál. My děkujeme, my jen procházíme a děkujeme za vaše pohostinství, které je nám dopřáváno na této naší cestě. Tady ty zdi, který jsem předtím oslavoval jako anglický skos, který vlastně nikde jinde není. Tak já si myslím, podle mě, tak něčím nedrží, že jo? To je prostě volný kámen, který tady je už prostě stovky let. A nikdo to neboří. Teda nahoře to někdo bořil, to je pravda, ale stejně. Já už mám hlad. Já si dám ponožky, jdu svačit. Nic, jdu svačit, tady vytáhnu sandviče. Můj sandvič a jdeme jíst. Tak jo, pauza na jídlo proběhla, v pořádku, dali jsme si sandwich, dali jsme si vodu, dali jsme si bombony a teďka míříme. Já jsem taky spokojený. Teďka se pomalu opustíme les. Vždycky tady vede krásně kolem tady
ultra britský zdi, která se nerozpadá. Takže my teďka přivedáme jako pomalu z lesa, který je nádherný, strašidelný a boží. A půjdeme směrem k té přehradě. Já jsem to ještě nerozchodila, mě taková zima! A je tam mission překročení potoku. Nespadnutí potoku hlavně. Čau. Takhle, jak jsme teďka v tom lese, to mě to úplně připomíná mý léta, když mi bylo třeba 14, tak jsem chodila s klukama do lesa hrát airsoft. A bavilo mě to hrozně, že jsme lítali celý den po lese a bylo to takový akční. Tak mi to tady jenom tak jako připomnělo, že to bylo skoro stejný les. Jsme si za odměnu, že jsme zvládli náš výlet, došli na kafe do Yorkshire Bridge Inn. Yorkshire Bridge Inn. A kafe nám bodne, víš, Honzi? Kafe nám ultra bodne, protože to byl dlouhý, hodně větrný, hodně studený den. A máme hodně roky, že jsme v neděli odpoledne našli něco takového, jako je hotel uprostřed ničeho. Uprostřed ničeho prostě. A kafičko vypadá takové, mám cappuccino. And Litvaj. Což nevypadá, enjoy. Což nevypadá jako fakt. Ty život je celý bouk. Já se ani nebudu slíkat, že mi je to taková kosa. Voní to tady jako svíčková. Mm-hmm. My si dáme dobrý jídlo až v Manchesteru. Nevím, jestli dobrý. Nebo pro mě určitě dobrý, jo, ale bude to asi takové, což se skoupě tomu nefandí. Počkej, tak na zdraví. Na zdraví, čau. Dobrý. Tak to je ten nejhorší kafe, který jsem v životě měl. A dáme k tomu otázku, což je velký point. No každopádně, dáme kafe a pak možná, jelikož nám došlo, že máme možná lístky jakoby open, že nemusíme jako v určitý čas jet vlakem, tak možná pojedeme už o hodinu dřív nebo o dvě. A nemusíme teď čekat další dvě hodiny kvůli prdu. Takže dobijeme kafe a možná pojedeme už na vlak. Pozitivní feeling, krásný výlet, bylo to potřeba. A jdeme se zpátky domů. Zpátky. Tak jo, no a teďka vlastně jdeme jenom po té hlavní směr vlakový nádraží. Je to úplně easy, takže to byste sem někdy chtěli jet. Není to nic složitýho. Za zhruba 5 minut by měl jít vlak, takže... Krásná práce. Doufáme, teda jsem už neujel dám. Ale to byl Bamford. A teďka jsem na vlak, hodinku do Manchesteru a budeme ready. Určitě se podívejte i na můj blog, protože tam bude článek i o tomhle výletu s doplňujícíma informacema. Tak budu určitě ráda, když nám dáte vědět. Nech se vám video nebude. A budeme se těšit příště u dalšího videa, tak cestujte a nesejte doma. Mějte se krásně. Čau a nezapomeňte odebírat tady. Čau, mějte se krásně.